hodíš tam ty kufry. A je to tady každovíkendovej stereotyp, který nás baví. Poskládám dneska Tetris, já poprvý kámo, budu skládat já. Dneska to poskládá Boubí, protože dneska jdeme jenom ve třech. Páči, dneska jdeme na poslední Dark Side on Tour. Takže snad to slavnostně zakončíme. Veď Boubí. Menší zastávka, než dorazíme do Teplic, náš oblíbený žatec benzína. Tak co si dáš ty, star? Párek? Asi jo, Boubí na ty vám se radši zdech. Mají dobrý pár. Tak pojď ty naše hvězdo, dej si párek. Boubí mi zve, Boubí tě zve. To je nějaký energy drink asi. Boubí. Boubí, co jsi zdal? Mega hot dog. Jo? Jsi ho jako vyndal a dal se ho tam jako pohřát, jo? Ne, že by jsem byl rasista, ale seriál Most prý má spojovat bílí a Romy, ale paní nám moc nedokázala. Ale jsi se prdel, že oni to tam nemají nikdy napsaný, kámo, že tam nesmíš natáčet. Ona se stydila. Víc. Přesně. Stydila se za to, že jednou obočí měla namalovaný. Takže pokračujeme. Teplice here. Dan here. Boubí here. A idem. Už umíš vlogovat. Jo, Boubí se ale to... Ale jak se do toho dostává? Jo, jo. Bobovat, jo, Boubí náhodou, to je dobrý už. Jako první vlogování bylo katastrofa. To bylo nejlepší právě. Já jsem řekl, že jsem ani nechtěl vlogovat. Jo. Je, jsem ale na tah. Na mě, že točím, co? Je v čudu. Bad control here, bad control here, ta zároční, čau. Čus, točíme vlogy, víš, tak musí tam víš všechno vidět, čau, zdravím tě, čau. Mrtky, Drum and Bass Production v Teplicích, na Dark Side Night, tak se jdem na to podívat. Production v šipkách, kámo, toto ještě nebylo. Jaký D&B kompaty? Já jdu, počkej. Tak jako to ne, patný. Patný. Tak házíš ty, vole. Tak jde. Jo, ale ještě hodně. Ještě můžu, jo? Jo. Vypovovat. 11. Vypovovat. Co to je? Ho daleký. Vypovovat. Ty krávo, já jsem na tom nejhůř. A co mám značku? Ne, nechcem, ale... Dvakrát. A tady hráčo? Jednou, a ještě jednou. A hážu. Házíš, vole. Zkouška, 1, 2, 3. Tak jsme v Dublinu. Jsme v Teplicích, kámo. Tony, to je pro tebe, už budeš koukat ty video. Jsi sráč. Tam si prdel, kámo. Tak jo, jsme v Dublinu, jsme v Teplicích. Drum Bass Production. Hovou, Tony Terra a Scarf. Teď hraje teda Dan s Tonym. A jako začíná se to pěkně rozjíždět. No, budeme se na to podívat. Doufám, že to dáš tou vlogu tohleto.
vlogy, kámo. Já ti mám taky vlogy, ty čurák. Možná to tam hodit. Ty mám on jak začal kouřit. Hej kámo, víš se, ještě vtipnější asi než všechno, je, že Boubí kouří cigáro, kámo. Takej zmrt malý. Teď už jsem fakt malý žigulí. Ty mají úplně malý žigule kouří, jak tahá jednu zem. Od toho. Malý žigule, jak tahá, ty vole. Tak jsme 10 minut před cross klubem, kde hrajeme až od 5 do 6. Tak jsme dorazili z Teplic do cross klubu a jdeme to ještě nandat crossu. Čau, my tady hrajeme akreditace asi tady, viď? Tony Terra. Jo jo, plus jeden bych tam měl mít. Děkujeme, my se obletíme. Suproš, ahoj. Bude to velká střela. A houba zraje po mně až do oběda. Pak přijde za tebou panenka, aby tě vojela. Lochmanová. Tak se jmenuje Lochmanová? Ne, ne, počkej. Lochmanová. Kámo, my totiž děláme antivlogy, po tom vlogu si tě smaže z profilovky, kámo, nebo z úvodky. Takže vole. Jedeš na šice? Jo. Hej Kubo, řekni já něco do vlogu. Tony, to prostě umí. A my se milujeme. Ale totiž pokorný jak být pokornou. Přesně. My jsme vlastně rodina. Tak to rodina. We'll be right back.